Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Slogan Být, dělat, mít. Slogan Be, do, have je relativně dost starý, avšak ne každý z nás ho zná a už je skutečně jen hrstka těch, kteří se jim řídí. Přitom je tento slogan jeden z užitečných a opravdu přínosných způsobů, jakým se lze v životě řídit. Kliknutím na odkaz pod tímhle videem se dostanete k článku. Hezký den.